Tak krásné odpoledne či ranní podvečer. Já velice děkuji za pozvání na tuto akci. Vidím tady mladé tváře, takže snad naše práce nebo i naše přednášky mají nějaký smysl, protože jedině teda v generaci vaší je nějaká budoucnost. To myslím doslova do písmene. Už celá ta akce, která tady probíhá, určitě je fajn a já doufám, že vám to svou přednáškou nepokazím. Byť to nebude moc veselé, ale právě proto jsem to zaměřil tak, jak to je a doufám, že teda vidím tady i veterinární studenty od nás ze školy, takže zdravím. A myslím, že to je nový poslání, který určitě i náš obor má, aby se o těchto věcech, o kterých se zatím moc nemluvilo, aby se už začaly konečně řešit. Tedy proč mazlíci jako forma domácího násilí? Logicky z jednou velkých tužeb člověka je chovat zvířata. To si každý musí přiznat, že je to věc někdy věku, někoho to chytne v 5 letech, někdo v 10, někoho v 60, mít nějaký zvířátko, mazlit se s ním, pozorovat ho v přírodě, to není samo o sobě nic špatné. Ale těch důvodů může být celá řada, proč mít zvíře nebo proč chovat zvíře. A možná je dobré si opravdu klást ten důvod, nebo klást tu otázku, proč mám vlastně chovat nějaké zvíře. A ten první, asi nejčastější, a to se týká i pejsků, i kočiček, ale může se to týkat leguána, může se to týkat vodní želvy, papouška, je prostě, že jsem rád, že jsem s ním. No, zvířata jsou celkem věrná, přátelská, pěkná, takže je to ten pozitivní efekt. Druhá věc je, že mnoho lidí, myslím, že řada veterinářů, ale řada i humánních lékařů, řada přírodovědců začala právě tím, že něco měli doma v akváriu, v teráriu, v nějaké klíčce a začali o tom přemýšlet, proč to tak je, anebo proč je to nemocné, proč to není nemocné, proč se to množí, proč se to nemnoží a těmito dotazy se v podstatě začali vzdělávat a chystali se i na svoji profesi. To neznamená, že každý, kdo má nějaké zvíře v 5, 6 nebo v 10 letech, musí nutně skončit jako učitel na veterině, ale je to celkem dobrý start, protože to je jeden z důvodů, proč pozitivně si říkáte, bylo by dobré o těch zvířatech vidět něco víc a ať už budu v jakémkoliv oboru, tak mě to stimuluje. Takže někdy je to jenom hobby, znám řadu lidí, kteří jsou vynikající chovatelé, opravdu vynikající chovatelé, řekl bych zodpovědní chovatelé, a nejsou vysokoškolsky vzdělaní, nejsou to biologové, nejsou to zoologové, ale i to jejich hobby je až na tak vysoké úrovni, že skutečně těm zvířatům poskytují naprosto dobré podmínky. Neřeknu vynikající, ale dobré podmínky. A může to vést skutečně k zájmu o studium, když se na gymnáziu rozhodujete, jestli budete veterinářem nebo kosmonautem, nebo budete hrát na čelo, tak možná právě ta láska ke zvířatům a ty poznatky vás tímto směrem vedou. Takže to je určitě dobrý. Další možnost je chovat zvířata, protože si musím jakousi formou dokazovat, že jsem silnější, chytřejší, že mě baví, když někoho drezuruju, když nemůžu drezurovat lidi, tak drezuruju zvířata a to já si myslím, že dobře není. To znamená, to jsme tady ze slečnou o přestávce mluvili o cirkusech, to je přesně klasický příklad, kdy si člověk myslí, že když se mu podaří nějaký nesmyslný úkon se zvířetem, takže on je chytřejší, většinou jsou chytřejší ty zvířata. Takže určitě důvod chovat zvířata, abych je drezuroval, abych dokazoval, co všechno umí, je určitě spíš nějaká chyba u toho člověka. Jo, nejsem filozof ani psycholog, ale určitě to je nějaká chyba někde u člověka, neměl by je z tohoto důvodu mít. Dobře, když tedy radost, tak ale i starost. Protože ve chvíli, kdy se ujmete jakéhokoliv zvířete, jakéhokoliv, řekl bych, od prvoka až po velrybu, tak v tu chvíli už jste za ní 100% zodpovědní, protože jste ji vzali do svého hájemství. Možná, že to byla nějaká ta první štěrka, které malý kluk někde chytí na strání a přinese si ji domů, ale od té chvíle, což on možná ještě jako dítě neví, ale od té chvíle už je za ní zodpovědný. Naše zákony dneska dokonce tomu brání a všichni naši plazy obojživelníci, řada zvířat je chráněných, takže tato záliba už ani nepřipadá v úvahu. Zvířata nejsou hračky. Slyšíme to čím dál víc, dokonce slyšíme, že zvířata nejsou věc a přesto s nimi lidská společnost jako s hračkami nebo s věcí 100% funguje, 100% s nimi tak zachází. Existují prodejny a když máte dost peněz, tak si jdete cokoliv koupit a nikdo se vás neptá, jestli na to máte doma místo, nemáte místo, máte na to čas, nemáte na to čas. Nabídka je obrovská, to znamená, je to na úrovni neživých předmětů, je to na úrovni hraček. Taková je obecná nabídka, ke které teda ta společnost naprosto klidně přihlíží. Zajištění podmínek, ano, to by mělo být, to bychom měli asi vyžadovat, abychom měli něco, já sice nemám moc rád cizí výrazy, ale tenhle ten se asi vnucuje, pohoda zvířat, zjednodušeně welfare, tak to je to, co asi pak je třeba zajistit.
Welfare do určité míry může mít nějaký drobný obojživelník, nějaká drobná žabka, třeba v takovéto expozici ve velké zoologické zahradě. A nebudu dneska mluvit ani pro, ani proti zoologickým zahradám, ale dovedu si představit, že tady nějaká dendrobátka skutečně vypuštěná se může cítit docela dobře a pokud tam je trošku slušná vlhkost a má se čím živit, tak si tam může připadat téměř tak jako v nějakém pralese, odkud možná původně pochází. Dokonce i ta světla, nebo ta skla, pardon, můžou propouštět UV paprsky, což je velice drahé, ale některé podniky na to mají, některé zóna to mají, takže pak už jsou tam téměř všechny parametry zajištěny. Do určité míry to jde v soukromí, to mám fotografii z jedné knížky, k tomu se přiznám, chovatelé plazu tu knížku určitě znají, je to stará knížka, soukromý byt někde ve Švýcarsku, možná, že i zde by se někde ta žabka mohla chovat, nebo mohla by být chována za podmínek, že by ji vyhovovali, už horší by to bylo možná s plazy tady v tom stole uvnitř, což je sice efektní pro hosty, které přijdou na návštěvu, ale pro to zvíře asi úplně ne. Ale i v těchto podmínkách je možno některé druhy ještě chovat. Tady mám příklad od nás, to je od jednoho kolegy, který je, nebo byl významným chovatelem želv, takže takovéto podmínky poskytnul on i v České republice želvám, takže tady vidíte želvu spokojeně, která se pase, má volný přístup, dokonce má nějaký důmeček, kam se může schovat a je to exponováno na jich, takže je tam do sluníčka, do tepla, kvalitní výživa, žádná náhradní výživa, ale v podstatě kvalitní potrava takovou, jakou by měla ta želva někde třeba na jihu Evropy, takže to asi by bylo možno schválit. Někde na určité už pomezí, a můžeme ještě říci, že zaplať pámu za to, je podmínka taková, když aspoň nějaký králík, ať už je takzvaně zakrslý nebo není, má vůbec přístup ke své přirozené potravě, má přístup k vodě a má jakýsi ohrazený prostor, který teda tomu zvířeti zajistuje i bezpečí. S určitým sebezapřením lze možná přiznat i některým drobným hlodavcům takovéto podmínky. Minimálně aspoň je tam teda vysoká hygiena, je vidět, že je o ně pečováno. A když se podíváme na to, co je tam nabídnuto jako potrava, tak je to přesně to, co by ta zvířata dostat měla. K čemu se ještě dneska dostaneme. I u ptáků, kteří jsou samozřejmě chováni většinou v klecích, a to už je první problém, protože nevím, proč by teda stvořitel dával ptákům křídla, když mají se v kleci, to je nějaké nedorozumění, snad možná s výjimkou tučňáka, a ten zase s ním a plave, takže určitě to není optimální, ale můžeme si přiznat při tom, co dennodenně vidíme, že zase je to určitý krok, že přece jenom asi v takovýchto velkých voliérách se ti ptáci, zejména někteří možná drobní, mohou alespoň cítit přibližně jako v přirozených podmínkách a určitě ty přirozené podmínky zase můžou být dané i expozicí toho světla a té potravy, která tam je. Tedy pohoda zvířat, zase tady použil ten výraz, tak možná by ho měl ještě trošku rozkrýt. Jedině se nachází v pohodě, OK, pokud může svobodně reagovat na podněty. Protože i my během dne máme řadu podnětů, které nejsou úplně příjemné, včetně ranního vstávání, ale můžeme na ně nějak reagovat. Ta zvířata se často dostávají do situace, kdy na ně právě už v tom zajetí, protože to je podle mě lepší výraz než zájmový chov, ale to zajetí, už někdy na něj reagovat nemohou. Tak jak to je s tím, aby tam ta pohoda byla? Tak mohou reagovat na hlad, žízeň anebo nevhodnou nabídku potravy. V přírodě každé zvíře velice dobře ví, co má jíst, co má přijmout. Kráva rozliší mezi řadou rostlin, které jsou jedovaté, které nejsou. Orangutan taky ví, jakou potravu má jíst nebo jakou nemá. Had se určitě většinou taky nesplete a loví potravu, která je pro něj vhodná, dostatečně veliká a tak dále. A když má možnost, tak neustále vlastně na tom pracuje, vyhledává vodní zdroje a pije. Protože bez vody, jak si pak ukážem, což chovatele umí mít zvířata bez vody, tak v přírodě žádné zvíře bez vody dlouho nevydrží. Takže tuto touhu určitě to zvíře naplní a ukojí. Teplotní a fyzická nepohoda. Vyhnout se teplotní a fyzické nepohodě. Co to znamená, že samozřejmě řada zvířat, které je na teplotě závislých, tu zimu vyřeší tím, že aktivní nejsou. Klasicky jsou plazy, které skutečně v zimě nikde venku neběhají, ale jsou perfektně připraveni řadou mechanismů, aby právě tu zimu přečkali. A jiná zvířata, vidíte i třeba v těch teráriích, když jsou tam některé ty lampy, vyhřívací plochy, že to zvíře si velice chytře i během denního rytmu vyhledávají různá místa s optimální teplotou před nakrmením, po nakrmení, pro spaní a pro další aktivity. Takže zvířata samozřejmě jsou velice chytrá a pokud jim poskytneme výběr teploty, tak určitě budou v té teplotě, která je pro ně vhodná.
poranění nebo nemoc. Samozřejmě zvířata se také mohou zranit, nebudeme si dělat iluzi, že volná příroda je přítel, volná příroda je těžký boj, každý den o přežití, ať už s predátorem nebo s nějakými podmínkami. Nicméně ta zvířata se snaží se tomu vyhnout a případně mají i mechanismy, kterými do určité míry aspoň některé problémy mohou řešit. Všechny ne, ale mohou je řešit. Strach a chronický stres to asi mají do určité míry zvířata ve volné přírodě pořád. Ono má člověk v podstatě taky, nicméně zase dělají všechno pro to, aby se tomu vyhnuli. Je to strategie. Některé zvíře přilehne k zemi a predátora nechá okolo sebe projít a radši o sobě nedá vůbec najevo, že tam je. Jinému naopak vběhne naproti a bojuje o svoji svobodu, o svůj život. Ale strach a chronický stres by neměl být permanentní a to zvíře by mělo mít možnost se mu vyhnout. Já se teď jenom trošičku vrátím tam k tomu diapozitivu, no, k tomu obrázku těch želv. Ten domeček tam není vůbec zbytečný. A kolik zvířat třeba želvám poskytuje nějaký úkryt? Jo, řada z nich nemají vůbec možnost se někam schovat. No a samozřejmě ta zvířata mohou právě vykazovat aktivity, které tyto stresující situace negují. To znamená, jsou schopni se najít, jsou schopni se napít, jsou schopni se někam ukrýt, přečkat zimu, přečkat velká horka, všechny tyhle ty vnější zdroje mohou svobodně překonávat. To znamená, pokud zvíře žije na svobodě ve svém přirozeném prostředí, tak to zajišťují právě ta zvířata. K tomu je vlastně celý jejich život. Zvířata se moc nenudí, neustále něco vlastně dělají. I když to vypadá, že třeba šelmy spí, to spaní má svůj význam, je to nějaký metabolický období, ale ve chvíli, kdy mají hlad, tak naopak nespí, loví a získávají tu potravu. Ve chvíli, když je to u zvířat, tak se tomu věnují v podstatě celý den, celou noc neustále. Když se jich ujme člověk, tak je pak ale plná zodpovědnost na něm. Plná zodpovědnost na něm, jestli ta zvířata mají přístup k vodě, mají přístup k jídlu, mají přístup k nějakým těm teplotám, které jsou pro ně optimální, to mohou být jak chladnomilná zvířata, ale může to být i ta ostatní druhy, ta zvířata musí být prostě v pohodě. A na to v tuto chvíli zodpovídá jediný faktor, a to je člověk, který se jich ujal. Takže máme-li třeba takovéto terárium, já mám řadu příkladů, teda zejména od plazů, že jimi se nejvíce zabývám, tak je možné, je to všechno kompromis, ale je možné ve velikém výběhu poskytnout i prostor, kde toto světlo, které vidíte, že má trochu jiné spektrum než zde, to je takový trošku trik fotografie, ale tam jsou UV zářivky, to znamená, ty želvy ví, že tady je teplo, ví, že tam je UV, možná neví, ale jdou za tím teplem a mají perfektní expozici UV paprsky. Což víme, že má blahodárný účinek na vitamin D3 a ten zase na vápník a ty želvy potom mají krásný krunýř, dobře rostou, nemají zadržená vajíčka a nemají řadu jiných komplikací. To znamená, ano, lze to zajistit, pokud o tom vím, tak tam takovou tu expozici udělám. Stejně tak jako tento leguán, samozřejmě v přírodě by se možná cítil lépe, ale tenhle leguán žije v zoologické zahradě, kde má expozici téměř jako tahle místnost. Jsou tam nahoře, což teda ve Spojených státech na to možná peníze byly, jsou tam skutečně skla, která propouštějí UV paprsky, je to na jihu, to znamená, on je téměř jako na volnu. On určitě netrpí pocitem, že teda ho někdo neustále ruší, netrpí zimou, netrpí nedostatkem úkrytu, to je vidět, a i tu potravu, to myslím, tady máme hned někde na jiném snímku, tam pravidelně dostává. Takže lze učinit kompromis, jestliže už jsem si nějaké zvíře z té přírody vypůjčil nebo vzal, tak v tom případě mu teda poskytnu podmínky, aby to zvíře mělo pocit po všech stránkách, všemi faktory, jako by v té přírodě bylo. Proč jsem tu přednášku tak nazval jako domácí násilí? Já se nebudu pouštět do mezilidských vztahů, protože já nerozumím, ale jenom mě zaujal vždycky ten výraz, protože i v rádiu, že se o tom hodně mluví po večerech o domácím násilí, co to je. Takže násilník získává nad obětí moc. No právě ten člověk vždycky získává nad tím zvířetem moc. Takže v tomhle tom bychom našli něco společného. A potom je to soukromí, takže je těžké zvenčí rozpoznat. My opravdu jako veterináři přicházíme často do styku se zvířaty v tak mizerném stavu, že nám jasné, že asi v tom chovu nebo v té domácnosti, kde to zvíře je, nejsou podmínky dobré, ale nikdo nechodí do domácnosti dělat kontrolu. Dneska máte i zákony, že v podstatě, když někoho nepustíte domů, tak tam prostě ne, tak možná s výjimkou policie, tak tam nemůžete vstoupit. Takže ty podmínky jsou často špatné, ale jsou anonymní, jsou skryté, jsou mimo naši pozornost. A mimochodem to domácí násilí může být aktivní, o tom už vůbec nechci mluvit, zejména u lidí, ale může být taky pasivní. Takže v domácím násilí u člověka existuje forma pasivního násilí, a to je ignorace a neposkytnutí pomoci. No a s těmi se bohužel teda setkáváme právě u těch zvířat velmi, velmi, velmi často.
My se setkáváme bohužel i s tou aktivní formou. A mezi tu aktivní formou určitě počítám právě současný stav, a to je obchod směřující pouze k zisku. Dobře, obchod je kvůli tomu, aby byl zisk. Je to jedna z forem obživy, někdo něco vyrábí, někdo něco prodává. Ale pokud připustíme, že zvířata nejsou věc, tak je nemůžeme prodávat stejným způsobem jako telefon. A stále ještě existují importy z volné přírody. Přestože se udělaly velké kroky za posledních možná 15-20 let, že ten ilegální, pašovaný import, jo, někde pod košilemi, v bundách, v petláhvých, vozený papoušci, že asi ten boom už je naštěstí pryč a i organizace, které jsou za to placené a na mezinárodních letištích je často vycvičený štáb, který tohle vychytá, tak existují importy z volné přírody, které jsou legální. A vy se dozvíte, že někdo má zájem si přivíst z Filipín papoušky a že je úplně v pořádku, v Německu je teda přes nějakou stanici zlegalizuje jako import, jako karanténu, zaplatí za to a budou v Evropě. Takže zdaleka už nerozlišuji, aspoň já, moji kolegové, jestli je to ilegální nebo legální import, protože konečný důsledek je naprosto stejný. Jestliže zvíře opustí přírodu a je v zajetí, tak je v zajetí. A tomu zvířeti je jedno, jestli patří do CITESu nebo nepatří do CITESu, do té skupiny těch ohrožených zvířat, ale je přivezeno. Takže importy z volné přírody. Velký nešvar, stále existující. No a potom množírny, nemluvím teď v tuto chvíli o psech a o kočkách, i když mohl bych, ale to asi už všichni z veřejnosti znáte, ale já vám ukážu množírny u plazů, jak vypadají, jo? Což teda opravdu je taky docela nepěkný pohled. No tak to je ta aktivní, určitě, možná byste sami ještě viděli nějaký další příklad, rád ho přijmu, ale teď jsem si vzpomněl, když jsem o tom uvažoval, jestli máme i aktivní formu násilí. Teď nemyslím, že by někdo ta zvířata skutečně, že by mi ubližoval. Jo, to už pak je zvrhlost, to sem ani nepatří. Ale i toto je vysloveně aktivní forma násilí na zvířatech. Pasivní ignorace. Samozřejmě, pokud přijde papoušek a má zarostlý dráb, nebo pejsek přijde na kliniku a má zarostlý dráb, kočka, která má tak zdredovatou srst, že v podstatě jediná forma je ostříhat ji téměř dohola, tak to je přece ignorace. Každý chápe, že takto zvíře asi vypadat nemá. Pokud přijde králík a má absces pod okem, že je to jak veliká boule, tak to je proces, který my dobře víme, netrval 14 dnů, ten trval třeba 2 měsíce, 3 měsíce. Takže těžká ignorace, neposkytnutí vhodných podmínek a neposkytnutí pomoci. Máme příklady velice nepříjemných situací u zvířat, která už hraničí vlastně s životem a smrtí a je jasné, že ten proces se vyvíjel delší dobu. A že měl i vnější známky. U některých zvířat není snadné rozpoznat, že jsou nemocná. Oni to většinou kryjí. Třeba zejména ti plazy nebo ryby, jo? Tam není asi hned, že by bylo na první pohled vidět, že to zvíře něčím trpí, oni to maskují. No ale třeba zrovna u těch savců nebo u ptáků to vidět je a často přicházejí skutečně ve velice špatném stavu. Takže neposkytnutí pomoci jasně naplňuje formu násilí nebo domácího. Bavme se nyní o welfare a o příkladech. Tady máme krajitu, dobře, v pořádku. Na hoblinách. Oblíbený substrát hobliny, které se snadno dají vyčistit. Ano, dají se vyčistit, pokud je někdo vyčistí. Ale toto přece není prostor, ve kterém by ten had měl žít. Možná by v něm mohl být chvíli, než se vyčistí terárium, nebo by se mohl v tom přenést. Ale není možno říct, že mám doma hada, který v teráru 2x5 metru a tam prostě žije na hoblinách a je to OK. Uvidíme příklad ještě horší. No, transport. Třeba tohle se zdá, že je OK, jak mám převést zvíře na veterinu. Říkám, tak ho dejte do nějaký polystyrenové krabice, ať je teplo, když je zima, dejte tam petláhev, dejte na to ručník, do té petláhve teplou vodu a můžete cestovat třeba až z Chebu tady do Brna, bude to v teplý a to zvíře bude v klidu. I ten trnorep, pokud kouká okolo sebe a jede někde v tramvaji, no tady v Brně v Šalíně nebo v nějakém jiném dopravním prostředku, tak je vystresovaný maximálně. Klouže mu to, takže ani papír tady není, ani noviny, ani žádná krabice okolo, která by ho kryla. Takže takto vystresované zvíře, když potom dorazí někam na kliniku, tak samozřejmě nemáte před sebou zvíře, které reaguje normálně. Je řada parametrů, které měříme, pak jsou tím ovlivněny. No a to už se dostáváme k tomu obchodu, takže takhle vypadají taky některé prodejny se želvami. Což asi je prostředí, které nikdo z nás, kdo měl štěstí a viděl želvy v přírodě, ať už mořské, nebo sladkovodní, nebo jiné, tak v žádném takovém to prostředí nikdy nebudou. Ano, dá se to snadno vyčistit, dá se tam snadno nalít do nová voda. Příjem potravy tady bude minimální, protože v takovém nahromadění ty želvy určitě žádnou potravu nepřijímají. A co s tím? A je to vidět, není to nikde schované, je to
na hlavní třídě v prodejně, takový to stav, jo, tady taky. Máte malý kožatky, jo, malý želvy, který takhle prostě v Bangkoku na mezinárodním trhu, kde chodí 100 tisíce lidí denně okolo, tak tam tak v takovýchto podmínkách se prodávají. No, kajmanky, jo, výborný prostor pro kajmanku. Si člověk domyslí, jak asi často se ta želva prodá. No bohužel, když se prodá, tak v některých zemích se prodá i na potravu, jako na jídlo, což tady zrovna na Genfestu zní asi špatně, ale vy to dobře víte, že jsou i země, kde teda ty želvy pojídají, tak možná tam nečeká tak dlouho, ale pokud čeká na chovatele, nedělám si iluzi, že až tak moc lidí se tam rozhodne si koupit kajmanku, to znamená, to zvíře tady může být taky třeba půl roku, rok, já nevím, jak dlouho, to nemám šanci zjistit. Velký problém Evropy trachem je ty červené, nebo ty ozdobné želvy, nebo nádherné želvy s tím červeným flíčkem. Dneska je proti ním velké tažení, že jsou to vlastně imigranti, že se sem dostali, že se zavlékli do České republiky, do Polska, do Německa, probíhají velké akce mezinárodní v Maďarsku taky. Ale co s nimi, tak je vychytáme a přemýšlet, co uděláme, až je pochytáme. Asi bychom je měli dostat z přírody zpátky, neměli by konkurovat želvě bahení, ale musíme přemýšlet, co uděláme, až je budeme někde mít. Jestli máme peníze a kapacitu, kde necháme přežít. No, když jsme mluvili o množírnách psů a koček, což jsou otřesné záběry někdy v televizích nebo v různých na počítači, tak tohle vypadají množírny plazů, které nevypadají tak drasticky. A tam se právě dostáváme k tomu, že jsou úspěšné. No, ty množírny těch koček a psů jsou bohužel často co do počtu zvířat možná taky úspěšné. Toto je v jednom evropském velkém městě automaticky vyhřívané, v podstatě je tam i jakási příznivá vlhkost, všude jsou už ty, jak jsem říkal, oblíbené hobliny, protože ty jsou levné a dají se snadno vyměnit a v těchto plastech se ta zvířata rodí, v těch se množí a odsud jdou potom do celé Evropy, včetně České republiky, což vím. Takže takováhle krajta tam žije v tom šuplíku. Tady kolega ještě kontroluje vlhkost, tady má trochu vody, tady má snad pseudoukryt, pak ji strčíme zpátky do skříně a tam ta krajta žije. Občas se jí tam hodí nějaká potrava. Je to úspěšné, byly tam v tom domě 2000 plazů, to znamená 2000 kusů v jednom prostoru, klimatizované v dobrých teplotách, nicméně já myslím, že když právě jsme uvažovali o těch podmínkách welfare, tak to samozřejmě některé naplňuje možná to teplo, ale jiné to nenaplní ani omylem. Tohle z Moskvy, z zoologické zahrady, konfiskace, tady je paní kolegyně, taková velice hodná paní veterinářka, a to jsou želvy, které nemají vůbec žádnou perspektivu. Ty byly konfiskovány někde na hranicích nebo u nějakého oligarchy, který si je pořídil, tak mu je teda zabavili. A teďka tam neříkám, že to je celý prostor, možná, že jim do budoucna vybudují v zoologické zahradě větší prostor, a ty želvy se už nikdy nevrátí do volné přírody. Jo, což málo kdo ví, ani tyto želvy malé, konfiskované se nemohou vrátit do volné přírody. Proč? Jako veterinář můžu říct jednoznačně proč, protože ty želvy už můžou mít řadu virových a jiných infekcí nebo nemocí, které by mohly přenést do přírody, takže bychom museli v podstatě všechny prověřit. A prověření jedné takové želvy proti řadě virových infekcí může přijít řádově na 2 až 3 tisíce, což ta společnost asi odmítá zaplatit. To znamená, i kdybyste měli peníze, kdybyste měli dobrý úmysl, tak nemáte šanci vzít auto nebo letadlo a vrátit ta zvířata do zemi jejich původu. No. Tady máte další příklad z prodejny, takže velice vhodné prostředí pro nějaké malé agamy nebo malé leguánky. U nás je to ještě velice pěkné v tom, že někteří chovatelé, no ono jich není málo, ti, kteří teda chovají plazy, tak je samozřejmě prodávají, protože to je jeden z důvodů, proč je mají, nebo aby, dejme tomu, měli peníze na další plazy, aby tu chuť pro ten chov mohli ukojit, tak samozřejmě ono to opravdu není levný koníček, takže musíte někdy ty peníze získat, tak jedna forma těch peněz je, že prodáte plazy a jiné zase koupíte. No, takže dobře, takže se prodávají takhle malé želvy. Tohle je fotografie, která je ze zubařského rentgenu, takže ta želva je velká asi 2,5 nebo 3 cm. To jsou vyslovně takhle malé želvičky, my si říkáme několika měsíční, a přesto už mají mikročip. Se snažíme ministerstvu životního prostředí vysvětlit, že tyhle želvy se čipovat nemají, že se mají čipovat až od velikosti 10 cm, protože už jsme taky viděli čipování, které provedeno laikem vedlo k tomu, že třeba té želvě zlomilo končetinu, zlomilo kost. Jo. Když se podíváte na velikost toho mikročipu na tu želvu, tak je to jednoznačné. Zase nepochopení zákona, nepochopení pravidel. Jo.
Permanentní značení je problém, protože samozřejmě, když tam někdo namaluje, což můžete všude ve Zverimexech vidět, namalované číslo na krunýři, tak to je legrace, protože to se jakýmkoliv odbarvovačem dá odbarvit a můžete tam napsat jiné číslo, takže to je špatně. Ale ještě léta platilo to, že bylo možno použít fotografii toho plastronu, té břišní části a až od určité velikosti dát mikročipy. Aby toho nebylo málo, tak to dělali někteří chovatelé sami. Mě nejdřív zajímalo, jestli se k tomu propůjčil nějaký veterinář, a naštěstí jsem zjistil, že ne, ale že bohužel firmy prodají ty mikročipy klidně chovatelům a ty si tam teda ty mikročipy zavádějí sami. Takže taková česká specialitka. Mluvili jsme o ignoraci. Já sám ty plazy jsem choval a i na škole nějaký máme, takže vím, že opravdu není hned první, druhý den snadné poznat, když leguán není zdrav, když mu něco chybí. On to několik dnů, týdnů klidně může maskovat. Toto není otázka dnů. Toto není taková ta klasická odpověď, jak to dlouho trvalo. No, tak 2-3 dny. Tento leguán nepřijímal potravu a nebyl v pořádku minimálně 2-3 měsíce. Takže tady máme dlouhodobé chřadnutí a hubnutí a máme tady ignoraci par excellence. Tato želva neměla vůbec přístup k vodě, protože údajně prý želvy vodu nepotřebují. Takže tady má obrovský urolit, že tady se vlastně taky se namočová, což je jejich typická moč, víme i u ptáků, že je tam ta bílá kaše, která je plná těch krystalů, tak ta se koncentruje, tak je to i v přírodě, tak tady se koncentrovala tak, že vytvořila v kloáce v podstatě špunt, což asi není moc příjemné, určitě to bolí a ta želva nemůže přijímat potravu, případně zvrací a nakonec se teda podařilo chirurgickým zákrokem to dostat ven. No a museli jsme majitelům vysvětlit, že i želva, která žije v polopouštním prostředí, i tam si umí najít vodu a i tam má potravu, která je plná vody, případně se zlouže napije nebo z řeky se napije a želva, že prostě vodu potřebuje. Takže to je jednoznačná ignorace a neposkytnutí péče zvířeti. Tady máme ještě jeden takový příklad, který byl způsoben sice něčím jiným, ale taky to nemohlo být krátkodobý proces. Tady taky naštěstí to bylo řešitelné. Tohle je snímeček, který používáme používáme i při výuce, abychom vysvětlili svým kolegům veterinářům. Asi by to hlavně měli vysvětlit chovatelům, jak vypadá často zimování, když lidi nechápou, jak se má želva připravit na zimování a v podstatě v nedobré kondici ji umístí někam do pokoje, místo aby umístili do vhodné teploty. Mimochodem zimování u želv probíhá při optimální teploty někdy mezi 5 a 10 stupni Celsia. Určitě ne pod nulou, to asi dá rozum, to by buňky popraskaly, ale pokud máte želvu v teplotě 12, 13 a více stupňů, tak ta želva nezimuje. Ona pouze 3 měsíce strádá a nepřijímá potravu. Jo. Takže potom se jí v močovém měchýři hromadí moč, která samozřejmě je toxická, protože se reabsorbuje zpátky do krve. Bývá tam často lipidóza jater a spousta, nechci tady zatěžovat odbornými výrazy, ale to zvíře se metabolicky v podstatě zabije. Pak se možná ještě chudák na jaře probudí a to jsou už ty poslední chvíle. Takže toto je bohužel stále velice častý úkaz, nejen u nás, ale viděl jsem to v Rakousku, viděl jsem to v řadě jiných zemích u svých kolegů veterinářů, že takové laické zimování želv prostě nevede k ničemu. Jo. V přírodě to probíhá poněkud jinak. Asi si domyslíme, že želva v přírodě už reaguje na ty noční teploty. Když bych vzal Českou republiku, tak třeba srpen a na jihu je to možná ještě jiný měsíc a už přestane přijímat potravu, spíš už jenom pije, vylučuje produkty metabolismu, vyprázdní trávicí trakt a potom jde skutečně do teplot, které zastaví ten metabolismus na téměř. Je to něco mezi životem a smrtí, to zimování, ale je to pořád kolem těch 2, 3, 4, 5 stupňů Celsia, při kterých to lze. Tato želva má metabolismus těžce katabolický, to znamená, ona vstřebává svoje proteiny a takhle potom dopadne. Jo. No další extrém je přesně opačný, a to zase znají i chovatele psů a koček, nebo veterináři, to je totální překrmování. Takže byť je to varan, tak varan prostě nemá v přírodě každý den myš, ani potkana, ani jinou takovouhle masitou potravu. Varany často i v Maroku, když jsem viděl, tak mají často radost, když vůbec uloví nějakého brouka. No pokud to zvíře je takto překrmováno, tak toto všechno je tuk, který může u toho varana klidně představit třeba až 30% hmotnosti a toto jsou logicky jeho játra. To znamená i překrmováním, a to platí u savců, u ptáků, u plazů, u všech zvířat, pokud je překrmujeme, abychom sami měli radost, jak je to hezké dívat se, jak žere, tak na druhé straně tomu zvířeti neskutečně ubližujeme. A bohužel oni si často neřeknou dost, oni mají trošku jiný program, to znamená, jestliže mu tu potravu nabídnete, tak ji přijme. Jo, takže tady máme papouška s přerostlým zobákem, takže nevhodná potrava, to je první zdroj, proč ten zobák přerostl, ale druhá věc, že tam taky vidím zanedbání péče,
protože asi se shodneme na tom, že tohle přerůstání není otázka několika dnů, ale spíš týdnů. Totéž na končetinách, jo. To zvíře pak už má problém vůbec na tom bydílku nějak stát, protože se mu deformují končetiny a nemá schopnost asi ani normálního postoje. Bohužel společnost produkuje i krmení pro zvířata, bohužel i pro lidi. Víte, že proti nevhodné výživě dětí nebo potravě nebo stravě pro děti, jo, v těch školách, ty kinder vajíčka, ty čokolády, že už proti tomu je docela silný hnutí, není až tak silný hnutí proti tomu, aby se to neprodávalo zvířatům. Takže jestliže toto nasypu do pytlíku a napíšu na to, že to je ideální výživa pro činčilu nebo pro králíka, tak bohužel řada lajků si to skutečně pro ta zvířata koupí. Jo, což je jenom glicidy, není tam žádná vláknina, takže ta zvířata trpí opravdu až tak, že je z toho, akutní případ, který může končit smrtí. Králík může být takhle obézní, to všechno mám od kolegy snímky, to všechno je tuk. Jo, případně neobrušuje zuby, protože pokud nemá vlákninu, tak v podstatě tam bývají neustále problémy s přerůstáním, zejména potom stoliček. Případně je tam plynatost, problém pohybu trávicího traktu, a když vezmeme koliku u koní nebo takové to nadmutí u králíka nebo u morčete, tak je to asi něco podobného. V podstatě velice často až k smrti vedoucí případy. Dokonce i výživou můžete způsobit močové kameny, protože pokud někdo dává fretkám, který jsou v podstatě striktní karnivoři, říkám to zde, ale je to tak, fretka je striktní karnivor, ta skutečně vegetarián ani vegan není a nebude, tak se jí změní pH moči, ta moče začne mít prostě jinou kyslost, změní se to pH k zásadité formě a začnou se tvořit močové kameny. Ty močové kameny se samozřejmě můžou tvořit i z jiných důvodů, ale i člověk jako chovatel se na to může spolupodílet a nebo může být hlavním faktorem, proč u toho zvířete k té nemoci došlo. Takové to přerůstání drápů, těžko vysvětlit, že ten majitel nebo chovatel má skutečně to zvíře rád. No, pokud je želva chovaná v nízkých teplotách dlouhodobě, teď nemyslím jenom krátkou dobu, delší dobu, tak se sekundárně nebo následně objeví i řada infekcí, které pak není snadné léčit. Tady máte zase změny na drápek nebo na běhácích u ptáka, které byly vyvolány chladem. Ten kakadu byl ve výběhu, kde byl mráz. Takže došlo k omrznutí končetin nebo těch periferních částí končetin a ten pták se ještě k tomu přidá automutilací, že si vlastně ty kousky i klidně třeba uhlodá. Jo. Králík, o kterém víme, že většinou nechce být ve vysoké teplotě, nechce být ve vysoké vlhkosti, zamysleme si, jak žijou v přírodě králíci nebo zajíci, vůbec jak tato zvířata žijou, oni snesou i chlad, ale nesnesou moc průvan a nesnesou vlhkost. Pokud jim poskytnete vlhko, chlad a ještě průvan, tak se u nich objeví onemocnění. Ale zase ptám se, je to stav, který se vyvinul za 2-3 dny? Určitě ne. To je dlouhodobý problém. Jo. No. Amatérsky anebo někdy poloprofesionálně vytvářená zařízení, aby teplotu zajistila, pak vedou k tomu, že zvířata se popálí. Zdá se nám to neuvěřitelné, ale jinak docela i inteligentní plazy, kteří dobře ví v přírodě, jak si mají počínat, o teplotních kamenech nic neví, takže si klidně v chladném teráriu sednou na teplý kámen, aby je vyhříval, až to vede ke spáleninám. Což samozřejmě, když si vezmete u člověka spáleninu v tomto rozsahu, to už je život ohrožující a u nich v podstatě taky. Nevhodný substrát. Řada prodejen prodává pro plazy a i pro jiné zvířata štěrk, písek, lignocel, kokosová vlákna, všechno je špatně. Všechno ani dnes těchto substrátů není zcela bezpečný. A ještě když jsou to kamínky, tak je aspoň veterinář na rentgenu uvidí. Takže my aspoň víme, co tam v tom zvířeti je a víme, s čím máme bojovat. Často jsou to právě taková ta kokosová vlákna, lignocel, která se chovají asi podobně, to přirovnáme, jako kdyby člověk snědl pro vás a vy ho ani na rentgenu nevidíte, takže možná na slnu, ale nebývá snadné odhalit, co tam je vlastně hlavní problém v tom trávicím traktu. Stane se tady třeba, to nemyslí nikdo samozřejmě zle, ale pokud máte automatickou garáž a želva se v létě rozhodne, že půjde ze zády do té garáže a ty dveře na ní sletí, tak jim můžou způsobit takovéhle zranění. Marná věc, mám takový systém a mám tam zvíře, tak ten problém musím předcházet. Budete-li mít na zahradě jímku, tak asi na ní budete mít nějaký kryt, aby do toho nespadly malé děti. Proč do toho může spadnout želva? Takže i o ta zvířata je třeba pečovat a musíme si uvědomit, že tam je řada míst, která můžou být pro ně nebezpečná. Jo? No. Tohle si způsobil majitel sám, ale taky to k tomu patří při manipulaci.
s tím zvířetem, s teráriem, s dveřmi, naseknutá kůže až do svalu, léčitelné, zvládnutelné, ale zbytečné. Toto už je horší. Když mluvíme teda o domácím násilí, tak tohle bych nazval jednoznačně. Tato želva byla zimovaná za tak nevhodných podmínek v domě, že došlo během zimy k ohlodání, hlodavci, což za to nebudeme vinit ty hlodavce, ty se chovali normálně, ale asi se nechoval úplně normálně ten majitel, když to připustil. Tady to máme ještě kontaminováno miázou, ale to je zvládnutelné jedinou formou. To zvíře nešťastné to přežilo, což se ani bráníme pochopení, že takovou bolest a takové utrpení přežilo a jediné, co potom může udělat veterinář, zvolit hodnou anestezii a provést amputaci, což jsme provedli. Ale toto už skutečně je z hlediska chovatele neodpustitelné. Podobně jako tady, ono je možné něco upustit, možná nádobí, ale není dobré upustit zvíře, takže potom máme docela komplikované poranění, které není snadné řešit. Mluvili jsme o podmínkách. Já myslím, že řada z vás určitě jste viděli zvířata v přírodě, viděli jste možná i v Alpách krávy, když se pasou někde na louce, nebo jelena. Já neznám moc přírody špinavá zvířata. Zvířata jsou docela čistá. Některá přímo dbají o tu svoji srst nebo o peří, některá prostě žijou i v prostředí, ať už se otřou o mokrou trávu, ale jsou čistá. Žádné zvíře, žádný pták by nežil v kleci, nebo sám by si nevybral prostředí, které by bylo takto kontaminované, které je určitě plné plísní, kvasinek, možná i nějaký parazit se tam najde, takže tam jenom otázka času, kdy to zvíře onemocní na třeba i závažnou nemoc. A to nemluvím o tom, že ten člověk ohrožuje i svoje zdraví, protože je to vlastně zdroj nějaké velmi nepěkné infekce i pro členy rodiny, které s tím zvířetem přijdou do styku. Stane se, ano, bohužel v našich prodejnách jsou často zvířata, která mají ektoparazity, protože nikomu asi nestojí za to, aby prodával zdravá zvířata, ale prostě prodává zvířata, takže si potom někdo koupí potkánka, nestačí se divit, že má svrab. Je spíš otázka, jestli lze čekat až tak dlouho, až teda ty změny dosáhnou tohoto stavu. Nevhodné klece do dneška ještě můžete někde vidět koule jako akvária. Víte, že rybám se skutečně koule jako akvárium nelíbí, ale ptákům se určitě nelíbí ani tyto klece. A pokud dojde ke stresu, tak to zvíře, zejména ptáci, jsou hodně vnímaví na stres a nejen tak, že u nich může jít opravdu i k selhání srdce, anebo narážejí na klec, až se natolik zraní, že se zabijou a tady kromě toho vidíme vlastně výrony krve u té prsní kosti, jak v podstatě ten papoušek neustále byl zrušen a neustále teda poletoval, až se poradil. Případně fraktury, ať už při manipulaci, anebo právě při tom stresu, kdy všichni kolem té klece pobíhají a tomu zvířeti nedopřejou chvilku klidu. Kakadu s automutilací může vzniknout i tak, že si ho chovatel pořídí si kakadui, odchovává kakadui, krmí je, a to nejraději z úst do úst, protože to je potom výborné na prodej, protože může napsat inzerát, prodám papouška, který je zvyklý na člověka, bude to váš milý společník, bude s vámi velmi hezky komunikovat, můžete ho krmit z pusy na pusu, z pusy do pusy, což řada lidí se líbí, že ho má ten papoušek opravdu rád. Pak se ovšem stane, že se tenhle ten kakadu dostane do jiného chovu, kde se k té samice dostane samec, ten už se k ní chová trošku jinak, navíc toto zvíře takto odchované na člověka, toho druhého člena rodiny kakadu už nepřijme a ze stresu si začne ukusovat drápky. Takže automutilace, která vznikla vlastně takovýmto skutečným vlastně i psychickým násilím u toho papouška. U papoušku je tenhle problém velice častý. Velice často vidíte inzeráty, že to je rozkrmené zvířátko zvyklé na člověka a je to jeden z velkých nešvarů, který jednoznačně naplňuje v podstatě i týrání zvířat. Při špatné manipulaci s potkánkem může dojít k takovémuto poranění. A toto není poranění, ale je to do určité míry taky, ať už to nazvem ignorací nebo neschopností pochopit fretku. Fretka je celkem zajímavé zvířátko, pěkné, kdo má rád psy a kočky, tak krok od toho už je fretka, ono je to velice inteligentní zvíře a milé. Nicméně, pokud budete chovat fretku samotnou, což je další otázka, jestli tato zvířata mají žít samotně oddělené od ostatních, tak u ní může dojít k tomu, že díky prodloužené říji se dostane do stavu hyperestrogenismu, zjednodušeně řečeno nedojde k přirozené ovulaci, ten cyklus se nedokončí a dlouhodobé působení estrogenu nejenže jich zbaví té srsti, ale bohužel působí i na kostní dřeň a způsobí anémii.
Takže pokud se nedostane včas do veterinární péče a neprovede se kastrace a řada dalších zákroků, tak ta fretka může i na takovou banální endokrinní poruchu umřít. To znamená chovat fretky samostatně, bez kontaktu s jinými fretkami, anebo je aspoň tedy preventivně nevykastrovat, je docela riskantní. Dneska to lze řešit ještě i dokonce bez operace pomocí implantátu. Vím, že je to jenom náhradní řešení, ale to řešení existuje. Ale toto je v podstatě zbytečný stav, který už by neměl existovat. Tady mám ještě nějaká videa, takže chronické metabolické onemocnění. Už jenom když se podíváte na kloní z té želvy, tak pochopíte, že asi ten její vývoj nebyl zcela přirozený. V přírodě byste takovou želvu určitě s takovýmhle klonířem nepotkali. A jestliže ta želva nepoužívá pánevní končetiny a opírá se jenom těmi předními, tak je tam řada problémů, které my musíme rozkrýt. Může to být od nějakých fraktur až po močový kámen, který může být velký jak kulečníková koule, může tam být celání ledvin, může tam být zácpa právě nějakým tím substrátem a všechny tyto bolestivé inzulty mohou tam být zadržená vajíčka, i to je možné u takového metabolického zvířátka, které není v pořádku a to potom vede k veliké bolesti a to zvíře nepoužívá pánevní končetiny. O tom, že podmínky nebyly vhodné, můžeme jednoznačně mluvit u tohle chameleona. Protože nejen, že teďka špatně chodí, ale když se podíváme na ty končetiny, tak tam je mnoho schovaných fraktur, které zřejmě chovatel přehlédnul, nebo dokonce takové zvíře s takovými frakturami už i koupil někde na burze. No a to zvíře samozřejmě dlouhodobě mělo problém s vápníkem a se všemi podmínkami tak, aby ty kosti vypadaly, jak vypadají. Tak my ho můžeme zachránit, můžeme změnit jeho výživu, můžeme poradit možná tomu novému i hodnému chovateli. Já znám lidi, kteří tohle kupují a zachraňují to. V Opavě je pán, který chodí do Zveremexu a kupuje takové různé handicapy, chameleony a dává do toho, řekl bych, poslední své peníze, ale samozřejmě tu kostru už nespravíme, takže jedině můžeme pomoci, ale nemůžeme se už strojem času vrátit nikam zpátky. No a tady máte příklad zase dlouhodobě zanedbané péče, kdy želva, která, jak asi se shodneme, by měla mít tvrdý krunýř, ho má natolik měkký, že při pouhém dýchání, teďka teda se tam dotýkají prsty, ale máme i snímky, že při pouhém dýchání se ten krunýř pohybuje nahoru a dolů. Přerostlý zobák, to znamená, jo, oteklá víčka. Takže my to i používáme jako model při výuce, jako klasické metabolické selhání toho zvířete. Včetně vápníku, včetně glukózy, včetně kyseliny močové, která je tam vysoká, včetně fosforu, který naznačuje, že tam selhání ledvin. No, ta želva se ani nepohybuje, přitom takto pohybuje kníře. Co může udělat veterinář v tuto chvíli? Jedinou věc, eutanázii. To je ta temná stránka veterinární medicíny. My jsme jediný obor, který smí ukončit život. Humánní lékaři nesmí, v některých zemích ano, u nás ne, což vím, že by byla otázka využití, zneužití. My můžeme, ale věřte, že to není příjemné o tomto rozhodnout. Většinou majitel, který delší dobu neposkytnul tomu dobré podmínky, se těžko srovnává s tím, když mu tu pravdu potom řekneme do očí. Ale to zvíře o to prosí. To zvíře má jedinou šanci, aby už takhle dál netrpělo. Já jsem vás nechtěl znechutit, ale tato přednáška je skutečně o tom, co se děje a jde o to, aby to lidi šířili případně dál, aby to chápali, každý má nějaké známé i nějaké chovatele a jde o té zodpovědnosti. Je teda nějaké řešení, aby to mělo aspoň trošku, neřeknu optimistický, ale reálné ukončení? Určitě ano. Budete se setkávat s častými argumenty, že to nelze snadno změnit. Tak jako jste slyšeli v případě kožešinových zvířat na farmách, jako je teďka slyšíte u cirkusu a tak dál, že to není jednoduché, a ono to není jednoduché, ale je to reálné. Takže že to bude časová náročnost, jak to bude dlouho trvat, kdo to bude dělat, kdo to bude kontrolovat, to budeme chodit k těm lidem domů, nebo jak to budeme dělat. To, co jsou podružné otázky, všechno řešení má. Jo. Nezájem veřejnosti, bohužel ano, když jste tady předtím měl nějaký film o těch kaprech, a když se budete podívat do některých prodejen ze zvířaty, nebo běžte se podívat na ty burzy, jak se tam prodávají plazy. Jo? A komu se prodávají? Totálním laikům, kteří mají jenom peníze a chuť, ale neví o těch zvířatech vůbec nic. Takže většinová veřejnost zatím bohužel to přehlíží zcela. Argument, já se tím živím, to je můj job, já prodávám zvířata, někdo jiný prodává auta, v tom mě nemůžete bránit. Toto je velký problém, z právního hlediska je to do určité míry pravda, každý člověk smí svobodně podnikat, pokud neporušuje nějaká pravidla, tady ale ta pravidla porušená jsou. Jo, pardon, omlouvám se. A tradice, že?
A to je dobrý argument. Ve Španělsku byly taky tradice koridy. A dobře víte, že ve převážné většině Španělska žádný koridy nejsou. V Portugalsku vůbec nejsou. V řadě zemí honička na lišku, nebo jak to hon na lišku. Není a bylo. Řadu let cirkusy měly možná kdysi svůj význam, dneska už to nemají. To má tradice hezká věc, já jsem jako dost pro tradice, ale ne pokud jde o vztah ke zvířatům. Ty jsou často krvavé a nevhodné, takže ty je třeba změnit. Je teda řešení, určitě ano. První bod, na kterém se už na tomto bodu se těžko chce společnost shodnout, včetně profesionálních chovů, včetně profesionálních zařízení, okamžitě zastavit jakýkoliv dovoz zvířat z volné přírody. Včetně zoologických zahrad, včetně výzkumných ústavů. Možná by se našel jeden argument, možná ano, nějaký malý ostrov, kde zvířata prostě hynou tím, že domorodci všechno zabijí, zachránit genofond možná. Ale jakmile dáte výjimku, víte, jak je to s výjimkou, okamžitě se to někdo ujme. To znamená, není jediný důvod přivážet zvířata z volné přírody. Není k tomu jediný důvod. Když už ale lidé chtějí chovat zvířata, a já jsem si nedal jako svůj cíl, že zakážu chovatelství, určitě ne, tak tedy budeme mít nějaké chovy, například ty agamy, vousaté nebo bradaté, určitě nikdo nevozí z Austrálie. Austrálie by to navíc nedovolila, což je dobře. Ale jsou chovány v chovech, včetně Evropy, včetně Asie. OK, pak ale musíme jít do těch chovů a podívat se, jak vypadá welfare tam. Jestli jsou to agamy ze šuplíku, nebo aspoň tam mají nějaké trošku přijatelné podmínky. Tady se nabízí asociace se slepicemi, s tím klecovým chovem. Dobře budou-li na farmách, musí být v nějakých dobrých podmínkách. Zdravotní kontrola často je nulová. Vy si nekoupíte zvíře v prodejně, kde má nějakou atestaci, že je zdravé, že nemá virovou infekci, že není plné parazitů. Proč i vy, jako nový chovatel, jako nový majitel, nemáte právo dostat zdravé zvíře? Když jdete koupit auto, měli byste mít záruku, že koupíte nové auto, že nemá přetočený motor, že nemá přetočený tachometr, že 4x předtím nebouralo. Proč to není u zvířat? To znamená, toto bychom měli vyžadovat. A nejde teď jen o můj obor, ale veterináři to umí. A ty laboratoře jsou, ta vyšetření jsou možná. To znamená, měli byste mít právo jako lidé, jako většina chovatelů, měli byste právo kupovat zdravá zvířata. Stejně tak welfare v obchodech. Ty lidé často jdou koupit zvířata, já se zase vrátím k těm plazům a vidí v takových podmínkách, že mají pocit, že tak je to dobře. Že tam to takhle vypadalo, tak my to doma uděláme taky tak. Ale tam je to často příšerné, tam je to moc nouze, aby se jim tam ta zvířata vešla, aby neplatili moc prostoru, neplatili moc peněz, aby je rychle prodali. Ale to určitě nejsou prostory, které jsou adekvátní. Takže žádná zvířata z volné přírody. Chceme-li nezničit chovatelství, a já bych byl proti tomu nezničit chovatelství, protože je to ten pozitivní stimul pro třeba to studium a pro ten zájem o přírodu, tak tedy v chovech, ale ta chovy musí mít nějaké dobré podmínky a i v těch prodejnách, kde ta zvířata musí být zdravá. Garance prodeje zdravých zvířat. Samozřejmě ne 100%. Všechno nevyloučíte, ale řadu virových infekcí uhadu můžete vyloučit, řadu parazitárních infekcí můžete vyloučit. Stačí v těch chovatelských zařízeních začít ten zdravotní stav sledovat tady, pak už teoreticky ani tady nemusíte. A ten chov může mít certifikát. Jo. No a poslední bod, a ten je velice vážný, a to se týká všech zvířat. Každé zvíře, které je doma koupeno dítěti, ať už k Vánocům, k narozeninám nebo jinak, má plnou zodpovědnost, nebo za to zvíře mají zodpovědnost rodiče. Řadu věcí si nemůžete pořídit, pokud nejste plnoletí. Ale zbraň, auto, řidičák a tak dál. Proč je to možné u zvířat? Může to být pejsek dítěte, může to být kočička dítěte, může to být leguán dítěte, ale plnou zodpovědnost za to, že to zvíře je v dobrých podmínkách, že má dostatečný prostor, dostatečné krmení, dostatečnou péči, musí zaručit ti dospělí členové rodiny. A nelze se setkávat s tím, jako u nás, že někdo přijde na kliniku a řekne, no to my nevíme, to je našeho Pepíčka. Jako osmiletý Pepíček mě skutečně často nevysvětlí, jestli tam má UV zářivku nebo nemá. To znamená, to je v plné péči té rodiny. Takže možná by se těch bodů našlo víc. Já se snažím léty ty body snížit, aby jich nebylo 10, aby jich bylo možná jenom 6. Časem se možná shodneme, že ty body jsou 3. Ale zejména bych velice silně apeloval na tom bodu číslo 1. Protože je úplně jedno, jestli zvíře je citesové nebo není citesové, ale žádné zvíře, které uloupíte z přírody, už nebude nikdy v podmínkách, které jsou srovnatelné. A debata o tom, jestli je klidnější tygr v zoo nebo v cirkusu, protože mu nehrozí predátoři a nemoci, ten tygr na to kašle.
on má žít v té přírodě i s tím rizikem, že možná za 20 minut ho tam nějaké jiné, nebo on nějaké jiné zvíře uloví. To tež platí u plazu, to tež platí u savců, to tež platí u ryb, to tež platí u obojživelníků. Takže tento bod určitě. A tyto body jsou v našich silách. Umíme jako veterináři vyšetřit zvířata, jsme schopni říci, že jsou nemocná, jsme schopni poskytnout nějakou karanténu a ten zájemce, aby nebyl zklamán, aby to nebylo taková ta klasická odpověď, no taky jsme měli žalbu, no dva roky, pak uhynula. Má plné právo, aby dostal zdravé zvíře a musí se o to ta rodina starat. Tak vám děkuju za pozornost. Tak teďka budu ještě... Necháme ještě trošku prostor pro otázky, takže kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak můžete. On je to složitý, já mám odpovím trošku šíře. Já jsem z generace, kdy jsme ještě skutečně i plazí získávali, jo, opakovat otázku, pardon, co říkám na zverimexi. Ne na zverimexi. Jsme v roce 2019 a ty podniky vznikly, já nevím, před 60, 80, 90 lety. Já si ještě pamatuju, že v roce 76, 80 a tak dál nebyla jiná možnost v této republice chovat plazy, což byl třeba můj zájem a mých kamarádů, než buď je jet uloupit někam do Bulharska, což se skutečně ty spanilé jízdy dělali, anebo v Praze na IP Pavlova byla jediná snad prodejna, kde se dali koupit plazy legálně. Byl to taky možná Zverimex, nebo jak se to jmenuje. Jsou to prodejny, říká se Zverimex, ty názvy můžou být různé, které jsou tedy k tomu, aby prodávali zvířata. Budiš, zase se k tomu vrátím. Pokud v takové prodejně budete vidět zvířata, která jsou v dobrých podmínkách, dostanete k ním instrukci, ne, to je jednoduché, to vůbec nic nepotřebuje, to si pořiďte, to není žádný problém. Proč ne? Pokud se shodneme na tom, že můžeme chovat zvířata, že nejsme úplně proti chovatelství čehokoliv, kdykoliv, tak pak je jeden z legálních způsobů, jak se k těm zvířatům dostat, ne to loupení v přírodě, co dělala moje generace v mládí jako malí kluci, ale je to, že navštívíte prodejnu a tam vám zkušený chovatel nebo zkušený zoolog nebo zkušený prodavač tedy nabídne zvíře, zeptá se vás, jako máte představu, co byste asi chtěla, jestli chcete zvíře takové nebo onaké, jaké máte doma podmínky, kolik máte na to času a po nějaké takovéto rozumné konzultaci vám potom má nabídnout zdravé zvíře. Že se to tak bohužel většinou neděje, protože ty prodejny, zase nejde o to urážet jeden podnik, já myslím, že můžeme nazvat jakoukoliv prodejnu, která se zabývá prodej zvířat, jde hlavně o tu tržbu, o ten rychlý obrat, tak to je špatně. Tam se vůbec nemají třeba objevovat mláďata. A když se zeptáte zkušených kurátorů ze zoologických zahrad, ať už je to v Praze, v Brně, kdekoliv, ve Dvoře Králové, tak vám řeknou, že úmrtnost těch malinkých želviček je veliká poměrně. I v přírodě, i v těch farmách. Takže prodávat malinkou želvičku ještě s tím mikročipem je naprosto špatně, protože ty lidé, teď se postavím na jejich stranu, ty lidé nemají moc velkou šanci, že to dobře dopadne. To je vlastně spíš štěstí. Takže ano, prodejna, která je v pořádku, která je čistá, která nemá 150 zvířat na 3 čtverečních metrech, podívejte se na ptáky, jak tam vypadají, jak tam prskají, jo, kdy nevíte, jestli mají nějakou infekci nebo nemají, což mohou klidně mít, dokonce přenosnou infekci na člověka, jo. To je špatně. Současný stav je špatně. Ale jsou už i země, už jsme třeba viděli ve Francii, prodejnu, která byla na velice veliké úrovni, velice pěkná, čistá, se vzdělanými prodavači a dokonce tam byl odkaz na kolegu, který je veterinář, který se v Paříži zabývá exoty, takže už i ta prodejna dala tomu člověku jakousi instrukci, kdyby se, nedej bože, něco stalo, můžete se obrátit tam a tam. Teď to neříkám kvůli reklamě pro veterináře, ale ty lidé často ani neví, že by jim třeba někdo mohl potom pomoci. Takže asi budou nějaké prodejny, pokud nezrušíme chov, tak budou se prodávat fretky, budou se prodávat morčata možná, ale v rozumné míře a s tou instrukcí. Málo kdo prodá něco a řekne, víte, ale ono to sebou nese problém. Daleko jednodušší říct, to je vhodný dárek, který nevyžaduje vůbec nic. My pak vidíme ty důsledky. Že? Tak se slečna hlásí. Jinak to se nás taky máte název na veganské stravování, úplně nebudu načekávat, ale
No, to je dobrý dotaz a nevím, jestli ho budu mět zodpovědět, protože taky máme doma několik psů a pravda, že jsme je na ani vegetariánskou, ani na vegánskou stravu zatím nepřevedli. Já bych byl velmi opatrný v tom, já bych respektoval tu přírodu. No. Já sám to maso jíst nemusím. To neříkám, že jsem dneska tady mezi vegany. Jako jo, to, já to maso opravdu jít nemusím a mám z toho čím dál větší radost a možná spíš ani ne kvůli zdravotnímu stavu, ale kvůli tomu vztahu k těm zvířatům, že je nejhezčí, když potkáte v moři rybu a můžete jí říct, hele, neboj se, já tě lovit nebudu, já tě nesním. Jo? A musí těch zvířata tomu rozumí, takže to je takhle. Ale vysvětlovat to štice, že nemá lovit jinou rybu, je asi špatně. Fredce říkat, že má jít zelený, až teda potom bude mít tyhle problémy, asi dobře není. Já jsem viděl už i ve Spojených státech na jedné konferenci náhradní potravu pro plazy, když teda mluvíme o plazech, tak pojďme píchnout do bolestivého místa a to je krmení živou potravou, že to samozřejmě není pěkné a některé zoo už to ani nedělají, dělají to v době, kdy tam nejsou ty lidi, nebo to různě obcházejí. Už i čeští chovatelé to někdy obcházejí a volí teda, že ty nešťastné myšky jsou sice mrtvé, ale neběhají teda po tom teráriu, neběhají po tom teráriu jako živé. Tam dokonce nabízeli něco jako klobásy, skutečně to vypadá jak klobásky. A já jsem na to tak koukal, říkal, tak zaprvé, jak znám řadu hadů, nevím, jestli teda ten had skutečně na tu klobásu bude útočit, protože řada třeba těch plazů reaguje na pohyb, reaguje na teplo, i když to by se všechno dalo nějak zařídit. Jo. A pak jsem říkal, dobře, tak jako vy v těch klobásách vevnitř, teda, on to skutečně klobása vypadá, jo? Pardon za ten výraz. A co v tom jako je? Tak stejně jsou v tom nějaký hovězí, vepřoví, jehněčí, nebo možná myši, takže stejně někdo na začátku tu myš musel zabít, aby ji dostal do té formy, kterou pak ta veřejnost lépe snese. Já vám uvedu klasický příklad, kdy třeba u těch želv, u těch trachemisek, u těch želv nádherných, velké množství lidí není ani cynik, nejsou zlí a doma by nic nezabili sami. Když jdou do restaurace, tak oni to nezabijí. Oni už to dostanou, že zabitý pěkně na stole, krásně nazdobený. Totéž u těch želv. Takže oni, aby nepáchali násilí, aby tam neházeli ani malý myšky nebo malý rybky nebo něco podobného, tak chodili a kupovali maso. A je pravda, že tu želvu dlouhá léta můžete chovat jenom na hovězí mase. Málo kdo domyslí, že to je maso, že teda zase padla kráva nebo tele. Ale prostě dávali tomu svalovinu. To je utrpení na dvakrát, protože ta želva nedostane v té svalovině minerální látky, vitaminy a spousta věcí. Takže k nám chodili neskutečně deformované želvy, ještě občas chodí, no už míň naštěstí. Jenom proto, že ten člověk, jak si nechtěl ublížit zvířatům, tak by tomu nedal tu myšku. Takže je teďka velký problém a v řadě zemí už se to opravdu nesmí, u nás v podstatě taky ne, ale ještě se to různě obchází, jak třeba i plazům, který jsou zvyklí lovit, dodat tu potravu, aby byla přijatelná pro to zvíře. Protože pak řešíte jakýsi kompromis, jestli máte být na straně toho hada, který si taky to terárium nevybral. Žádný had si nerozhodl, že budeš v České republice v teráriu, že? A nebo je proti tomu právo té myši, která má právo na život a teď najednou teda slouží jen pro to, aby byla potravou toho hada. To je velmi vážná otázka, ale úplně jednoznačnou odpověď na to nemám. Zatím se my snažíme pomoci třeba tomu nemocnému hadovi, ale nějak nás to netěší. Tam se hlásí, myslím, slečna vzadu. Já mám se ptát právě, že rozumím tomu, že naši zdravec nemůže dostat jako vlkovi, by jsme asi nedávali prostě veganskou stravu nebo té hradce, ale třeba u těch psů, že 90% psů je zvyklý na hranu, že už stejně nedostávají jako to maso, stejně dostávají nějaký granule, kde ten maso samozřejmě je hlavně plný, a třeba ty veganské granule, že vlastně jestli je to ta alternativa, když to mají si počítat, vlastně, že to a je to stejně forma se granule, něčeho už umělý, no, dobře, já to zopakuju, že mám zopakovat otázku, tak já ji trošku jenom zjednoduším. Otázka zní, jestli když už stejně psi a kočky, dejme tomu, přijímají granule, jestli by obsah granulí nemohl být více vegetariánský až veganský, než proti klasickému zastoupení. Je pravda, že i v těch granulích, které se momentálně dostávají na trh, a teď nemyslím nekvalitní, myslím kvalitní, ten podíl masa není veliký. Není veliký. Jo. Ale na druhé straně nejsem k tomu asi
povolán nebo ani vzdělán, abych vám přesně měl říct, jaký poměr do budoucna, kam ho lze ještě posunout. Vím, že řada těch firm, a viděl jsem některé, byli jsme třeba i v podnicích, přímo teda ve vývojových centrech těch velkých firm mezinárodních, které vyvolají těch firm 5-6, těch skutečně velikých, které vyrábí ty granule. Tam se tomu výzkumu věnuje veliká pozornost, jo, opravdu těm trávicím enzymům a vůbec, já nevím, všem těm kyselinám. Když se podíváte dneska na reklamu dobré výživy pro psa, pro kočku, tak často ta firma deklaruje v podstatě obdobné složení jako ta konkurenční firma. Tam se udělal veliký skok, ale nakolik lze potlačit třeba tu živočišnou část, abychom převáděli psy, případně kočky na vegánskou nebo vegetariánskou stravu, nevím. Někde vzadu si ale pořád budu myslet, že to asi přirozené úplně nebude, že ta šelma skutečně není úplně na to asi postavená. A my bychom byli rádi, já myslím, že stačí, že to budou dělat lidi. Když necháme kočky jako karnivory a psy jako možná omnivory s převahou karnivorství a fretky jako karnivory, tak bude na planetě dobře, a ty lidi to nemusí dělat, jo? Protože pro ty zvířátka se toho za stolik neporazí, jak pro člověka. Tady slečna. To bylo asi provokativní. Jsem s tím pořádku. Sama mám jako zkušenosti s chovem různých zvířat, ale už jsem o toho už spoustu let pustila. My si prostě bychom tak možná žádný zvířat chovat neměli, právě proto, že nejde rozhodovat, jestli prostě tomu hadovi dá tu myš jako ta myši. My si prostě celý tady tohle není zvrácený tím, že prostě si jako usurpujeme odpovědnost jako za životní chovat druhýho, komu jsme ten život vlastně vzali a máme ho doma, chováme si. Je to trošku takový stokholmský syndrom. Já teda to zase asi zopakuju, takže tady slečna připomíná, že když to všechno zvážíme, no, paní, zvážíme, jestli bychom s tím chovatelstvím takzvaně neměli přestat úplně. Já bych byl velice opatrný s tím letím. Já jsem nekuřák a jsem hrozně rád, že se nekouří v restauracích. Ale přesto jsem tak trochu chápal i toho Kubesu, či jak se tam ten politik jmenuje. Ono jde o to, aby jsme nezačali zase jakousi diktaturu, že jenom tohle je správně. To je první věc, o které má každý člověk přemýšlet, protože člověk má právo asi přesunout na tu svobodu rozhodnutí. A druhá věc, věřte mi, že řada mých kolegů, studentů, starších kolegů nebo mých učitelů začala skutečně s tím chovatelstvím. Řada těch biologických oborů skutečně vzniká tak, že člověk má doma nějakou tu rybičku nebo čolka nebo něco, co dejme tomu se shodneme, že je přípustné, a ten zájem takhle vznikne. A stejně jako mladí modeláři jsou potom možná inženýři a jsou možná i dobří inženýři, nedovedu si představit, že bych třeba neprošel tím obdobím, byť dneska by mohlo být lepší, zejména vůči těm zvířatům by bylo určitě lepší, ale nemít tohoto koníčka, tak bych možná, já neříkám, že to je úspěch pro veterinu, že já jsem veterinář, ale teoreticky já a moji kolegové bychom možná tam, kde jsme, bychom asi nebyli. Ano. Říkám si, jestli není jako cesta hledat možnosti, jak poznávat tu přírodu tím neinvazivním způsobem. Třeba typicky, třeba jako druhý cyslu, mají nádhernou louku v Mladé Boleslavi, tam můžete přijít a pozorovat je v podstatě přirozeně, aniž byste je musel mít doma, obdobný třeba. Tak tohle nevím, jak tohle zkrátím, tuhle otázku, ale podobně, možná bych ji, jestli teda nedeformuji vaši otázku, mohl říct, že dneska máme možnost jít do té přírody a pozorovat víc přírodu, než jí mít doma někde ve skle. Já s váma souhlasím, protože to bylo to, kdy jsme měli nějak v televizi nějakou tu debatu a tam potom jsem dostal spoustu takových pěkných mailů. Já si dokonce myslím, že dneska řada lidí je schopna i na toho tygra se buď jet podívat do přírody, anebo když ne už na něj, tím lépe pro tygra, tak jsou i kvalitní snímky od přírodovědců, který to dělají neinvazivně. A máte pocit, dokonce jsou teďka koncepce i nevím, nějaký 3D braille, to už je technologie, která je na mě moc složitá, že máte pocit, že chodíte mezi tygry. Attenborough natočil takový záběr, že i já jsem koukal, co se u těch plazů dá natočit za krásné detaily jejich biologie. Máte pravdu, ale přesto si myslím, dobře, já se vrátím k myši a k hadovi. My třeba už jsme velice omezili vůbec chov hadů. Máme tam jednoho, kterého jsme mimochodem adoptovali, který byl určený k likvidaci a nelikvidován, ale já si dovedu představit, že můžeme do budoucna přejít víc, možná ne jenom, ale víc na chov bíložravých plazů. A třeba ten trnorep skutečně má rád zelený a v podstatě žádný cvrčky ani nic podobného víc není, protože i ten cvrček má právo na život.
Ono není ani příjemné, když to začneme takhle domýšlet, krmit je třeba i bezobratlými, proto mě tady v tom Brně třeba se nelíbí teda některá hnutí na použití cvrčku na potravu a obalování do cukru a tak. Já myslím, že člověk brněnský má jinou stravu, že nemusí pojídat cvrčky, jo? Že tak zle tady není. Jo? A udělat si z toho profesi a habilitaci. Mě to jako jsem těžce proti, já se k tomu přiznám. Jo? A do přírody je daleko hezčí. Já třeba jsem měl to štěstí, že jsem viděl řadu plazů i v přírodě. A je to samozřejmě nesrovnatelné s tím, když ho máte doma v teráriu. Ale přesto se vrátím k tomu, že u řada u těch chlapečků, holčiček, já nevím, u těch dětí, bych těžce proti tomu chovatelství nebyl. Ale nemůže to být klícka v kuchyni, 5x5 cm a v ní andulka. A třeba v sousední Rakousku už nesmíte andulku na trhu prodat samotnou, protože strádá. A my už třeba víme, že chamelona byste taky neměla prodávat samostatné, protože většina těch samiček umře v podstatě na nedokončenou ovulaci, což nechci tady z toho dělat odbornou přednášku, ale řada samiček chamelona má nalimitovaný velice krátký život, což když se prodává v té prodejně, tak to nikdo neřekne. Jo, tam se ještě, nebo tam vzadu se mladý muž hlásí další dobu. Konkrétně tady na tomhle slajdu máte ty body 24, kontrola RFS, zdravotní kontrola a podobně. Asi víme, že jako moc se to nedaří udržovat v těch chovech a podobně, že těch kontrol je hrozně málo. Nejsou na to lidi, peníze, čas a taky věci. Je nějaký způsob, jak udržet, aby ty kontroly byly pravidelnější v těch chovech? Tak já myslím, že to hlavně není vůbec. Já se obávám, já teďka to možná dostanu nějaký dopis ze státní veterinární správy, já se obávám, že nejsou ty kontroly téměř vůbec. Řada lidí může mít prostě doma chov čehokoliv a pokud to neštěká, nemňouká, že to sousedi nezjistí, ty hadi většinou třeba nedělají moc velký kravál, tak je prostě můžete mít a můžete obcházet burzy a tam to prodávat. Jo? Říkám, nechci urazit ty chovatele, jo? Všechny určitě nepatří právo házet všechny do jednoho pytle, ale tam ta kontrola prostě téměř není. A že nejsou přesně tak, že nejsou lidi, nejsou peníze, jsou lidi, jsou peníze. Jsou školy, které vypouští každý rok spoustu veterinářů, ať už v Čechách, nebo na Slovensku, nebo v Polsku, nebo v Německu. Možná i to bude do budoucna pro ně obor. Každý nebude chirurg, každý nebude oftalmolog, každý nebude kardiolog. Můžou dělat i tohle, to není méně záslužná práce. Když mluvíme o veterinární složce, jinak samozřejmě řadu těch věcí můžou dělat i přírodovědci a biologové, pokud jde o welfare, etiku, tak samozřejmě to na to není, nemá jaksi zbrojní pas jenom veterinář, ale pokud jde o to zdraví, tak by to asi měl být zejména on. No. Říkám, máte ty trachemisky, které v Polsku se teďka schytávají, dostali na to veliký grant mezinárodní, a já jsem se ptal kolegyně, a co s těmi želvami teda teď budete u všech všudy dělat? A ona je to velice hodná slečná kolegyně a říká, já nevím. Já říkám, tak jenom hlavně je nezabijte, protože to už je potom násilí na dvakrát. Vy teďka musíte vymyslet, kde teda dáte, do jaké zoo nebo do jakého chovu, dáte ty stovky těch želv a necháte je tam dožít. Což teda bude chvilku trvat, protože ta želva dovede žít dlouho, že jo? A to máte jak s těmi tygry. Já jsem tady o cirkusech mluvit nechtěl, ale ze slečnou jsme předtím o tom mluvili. Nemůžete jít teďka do cirkusu a pozabíjet tam tygry. To je přesně to, na co ta druhá strana čeká, že budete teda mít takzvaně tu krev na rukou. Tak musíte ty zvířata nechat dožít. Možná dokonce i v tom cirkusu, možná v nějakém chovu, kde jsou na ty lidi zvyklí, že to už jsou deformovaná zvířata, ale ne domestikovaná samozřejmě, že domestikovaná nejsou, ale musí ta společnost najít peníze a možná nehýbat nádražím v Brně nebo nedělat jiné ptákoviny a ty peníze dát na tohle. Jsem říkal slečně předtím, když máte země třeba ve Spojených státech, než by tady furt chválil, ale co se mi líbilo, že řada lidí může část svých daní dát na to, na co chce. Tak to poznáte na jejich poznávačkách na autech. Jo, třeba dá na národní park, dá část svých daní, tak potom si hrdě, že Američané jsou hrdí, tak si na to auto dají nápis a tam je název toho národního parku. Tak já bych klidně si dal na auto značku, že podporuju tygra a platil nějakému tygrovi ze svých daní na to, aby někde dožil. Protože do přírody už ho skutečně nikdo nevrátí, ale na druhé straně nemusí se množit, že jo, v cirkusu vůbec není. To je tak jednoduchý zákrok, aby už tygr neměl potomky. Že, jo, takže já myslím, že to je, ale říkal jsem, že jste to správně, těch argumentů bude celá řada. Celá řada, proč to nejde? No můžete, ano, prosím. Já bych se v tomhle tom dalo tlačit, aby ty kontroly byly častější, aby existovaly. Všechno musí začít u toho, že možná největšina a velká skupina lidí to chce a potom se musí tlačit i na politiky a ono to marná věc, všechno končí u politiky, u nějakého pozitivního lobování na ti, kteří rozhodují.
Můžou se tak vyjádřit školy, může se tak vyjádřit ani veterina, může se tak vyjádřit přírodověda, Karlova univerzita, studenti na těch školách. Jo? Nejde o nějaké nepokoje zdaleka, vůbec nejsem typ, který vyvolává nějaký nesváry, ba naopak, ale mlčet se k tomu asi by nemělo. Jo? Dokonce i lidé nebiologičtí, filozofové, jo? Lidé, kteří mají rádi demokracii, máme 30 let po revoluci, tak už jsou lidi docela svobodní a zvířata nejsou. Takže to je chyba. Jo? Takže asi kroky, ale víte, zase nemoc pomalými. Nemoc pomalými, protože když se udělá kompromis, tak to je velice špatné. Protože jakmile se udělá kompromis, no, tak teď uděláme zatím jenom toto. Ne. Asi řada těch věcí by se měla vyžadovat. Já mám kamarády a kolegy, kteří pracují třeba pro agenturu ochrany přírody krajiny tady nebo České republiky. A když jsme se bavili s nimi, tak opravdu je naštěstí, musím říct naštěstí, velký pokles toho pašování těch plazů. Kdy skutečně, i tady byly jména v Brně, to samozřejmě uvádět nebudu, jo? Známí pašeráci, to už padlo. Jo? Skutečně trvalo to nějakou dobu, ale už těch plazů pašovaných je minimum. Možná se občas nějaký objeví. Většinou jsou už to legálně dovezená zvířata, nebo jsou to zvířata z toho odchovu. Ale pořád jsou bohužel i ta legálně dovezená zvířata, což je zbytečné. A já nevím, kdo tady třeba chová plazy, ale já to uvádím dost často jako příklad, že jsme se s tím příkladem přímo tady v Brně setkali. Pokud si objednáte ze Sumatry 20 dráčků letavých, tak si vynásobte, kolik jich ty domorodci museli na té Sumatře chytit, aby se k vám do Brna, do terária dostalo 20 dráčků letavých. Takhle malá ještěrka. Jich musíte chytit aspoň stovku, že 40 jich padne už v tom základním táboře. Další umřou, než se dostanou na letiště. A další umřou, než se dostanou sem. Jo, to je jak žáby a vajíčka. To znamená, tam je obrovská ten člověk, který si tohle pořídí, má zodpovědnost ne na tom, že mu jich pak většina padne stejně v tom teráriu, že to absolutně není druh vhodný na terárium, ale ještě má to černé svědomí, že na to, aby si pořídil jakousi malou skupinu, se muselo vychytat daleko víc. A jeho argument, že to není v CITESu, řekl správně pan Petr Velenský v Praze v televizním rozhovoru, v CITESu. CITES sleduje cosi, ale kdo platí v Indonésii zoology, aby vysledovali každý druh, jestli jeho ještě dost nebo ne. Takže 7 takových chovatelů a máte kolik? 700 nebo kolik dráčků vychytaných. Jo. Takže není jenom o plantáži, není jenom o tu palmu olejnou, která je strašná, ale já myslím, že i tohle se podílí. No, takže ano, chovy v zajetí, ano, na určité úrovni, ano, taky nechytáme psovité šelmy v lese a máme psy. Jo? Já vím, že to srovnání je jako trošku jinde, že? Tam ta domestikace skutečně je. U řady zvířat není žádná domestikace. Nevěřme tomu, že se zvířata nebrání, že se plazy nebrání, nebo ptáci se nebrání. Oni na nás kašlou, oni nás snesou, možná přiletí, když je nakrmíme, ale ten kontakt tam není. Takže možná by se o tom mělo mluvit víc, takhle o těch černých stránkách toho chovatelství. Pardon, tady se slečna hlásí taky další dobu. Celá toho otázku, jako tady kolega, na ty body 2 až 4, to je kontrola UFR v chovech a podchodech. Já moc nevím, jak tady v Česku vypadá ta situace. Myslíte si, že momentálně už je dostatek veterinářů a lidí, jak vystudovali v oboru, kteří kdyby se zavedla teoreticky takové pravidlo, že ty chovy se budou kontrolovat každý chov, certifikace pravidelně dvakrát do roka, nebo já nevím, jenom za čtvrt roku. Je tady na to dostatek lidské síly, aby to okamžitě bylo možné zavést? Dobře, dotaz zní, jestli je dost veterinářů, nebo absolventů, no prostě veterinářů, aby ty kontroly prováděli v chovech. Asi v jednotlivých chovech, teď je otázka, co bereme jako u jednotlivých chovatelů, nebo majitelů ne. To asi není ani dost lékařů, aby obešli všechny rodiny a sledovali, jestli jsou děti zdravé. Ale je jich určitě dost na to, aby sledovali těch pár velkých velkochovů, které je produkují. Těch není zas až tolik. Skutečně jich není tolik. Jo. Znamená, tam by ta možnost byla, ale momentálně to, jde to i bez toho. Jo. A těch veterinářů je každý rok víc než dost. Máme 2 fakulty tady v Brně, to znamená, jako je to velký počet, a Slovensko není daleko a dneska otázka jazyka už je úplně mimo. Jo. U nás studují studenti ze zahraničí a stejně tak zase naši absolventi jsou v zahraničí, to znamená, to už je dneska jaksi. Ten počet by nebyl ten hlavní argument, že to nemá kdo udělat, jako když bylo, já nevím, že je málo zubařů. Jo. Ne, já myslím, veterinářů není málo a já si myslím, že by to, nevím, jestli by to bylo pro někoho třeba hlavní náplň, nebo jenom součást jeho práce, mohl by klidně pracovat na klinice, být odborník třeba přes ptáky, ale klidně by mohl jednou za čas provést pravidelnou kontrolu nějakého chovu.
jako správný styl, styl by byl podle mě takový, že i ten chov sám by to vyžadoval. Já jsem jim to i říkal, podívejte, vy na tom netratíte, protože samozřejmě ta zvířata budou dražší. No budou, protože to je vyšetření, něco stojí. Ale vy potom taky ta zvířata dráž prodáte, protože už je budete mít certifikátem. Já to vím od koček, když byly kočky FLV, FIV pozitivní, tady v Brně to bylo šílené a dneska leukemie u koček, neže by nebyla, ale všechny ty infekce šly dolů, protože se začaly kontrolovat. Sami chovatelé začali kontrolovat, vyžadovali ty testy. Takže já myslím, že to reálné je. Každý chov ne. Kdybychom začali na konci, tak je to tragédie. Jo? V obej 10 milionů obyvatel, co mají doma, to není reálné. To je s množírnama, nebudeme chodit každému domu, jo? Pokud nepáchá nějaké násilí, pak ten veterinář nevidí, že teda pejsek přijde se zlomenou nohou, kterou má zlomenou 2 roky, ale jsme schopni kontrolovat v té pyramidě ten vršek. Jo? Ten podle mě těch zas není tolik, takže to by mělo být možné. Jo? Pardon, to, tam se myslím hlásil. A nebo by dobrý třeba začít tím, že by se ukázaly ty trénní kurzy a tam je kolikrát tomu agánu, co jsme uhledaný družky, protože my mají pohromadě asi v těch podmínkách a jsme začít tam u těch chovatelů. Jakože co to prodává, já většinou, já sám jsem pán, to má pak jako čeká dátotýho a taky mě bylo řečený, že to je úplně nenáročný, nebo kolikrát jsou podávaný lživý informace. Máte pravdu, to jsou lživé informace, já nemyslím na to nějaký paragraf o řadu věcí, jo, ale co můžete vrátit bez uvedení důvodu, tak boty, že jo, ale těžko vrátíte zvíře, protože to jako není řešitelný. To máte jednoznačně pravdu, určitě by neměly být, a ono to vedlo i k tomu, že zoologické zahrady, teď nebudu mluvit o zoologických zahradách, ale pravda, že řada z nich jakoby zlepšila ty podmínky, jo, i ta terária vypadá dneska daleko líp, aspoň z pohledu toho chovatele. Jak jste viděli třeba některé ty snímky, že i řada lidí racionálně myslících si musí uvědomit, tak já nevím, jestli tohle jsem schopen doma zajistit. Ale já ještě patřím k generaci, kdy jsme viděli takový, já tomu říkám NDR styl, všechno sterilní, kdy byly jenom skla a v tom běhali ať už tygři nebo ještěrky. A to jako je strašný, to tak nesmí vypadat, protože pak si přesně ten člověk myslí, když to takhle vypadá v zoo, tak já to takhle můžu mít doma, je to dobře. Když oni to tam v té Praze nebo v Brně nebo někde taky mají. Jo? To vlastně je pro ty profesionální chovy velice zavazující, jo, že by vlastně, když už mají být něčím jako vzorem, tak skutečně ten vzor přijde i dost na velké peníze a na velkou péči. A ty prodejny, máte pravdu, jo, měly by mít určitě méně zvířat jinou kapacitu a hlavně měl by tam být ten zodpovědný komentář. Jo, to určitě ano. A argument, že je to jednoduché, nic není jednoduché. Ani pakobylka není jednoduchá. Když ji neposkytnete dobré podmínky, tak i takový nenáročný zvíře dlouho žít nebude. Tam se hlásí to úplně vzadu, myslím. Chtěla zeptat, pokud si vám na klinice třeba dostane nějaké zvíře, které jste ukázal ty snímky, je dlouhodobě zanedbaná, vidíte tam asi značné pochybení toho majitele, máte možnost s tím něco udělat, máte možnost třeba to zvíře odebrat? Je to ve vašich pravomocí? Ne, odebrat nesmíme, toto je velice citlivá otázka a já to vždycky konzultuji s kolegy na celém světě, protože mě zajímá, jak to řeší Norové nebo Australani nebo Američani, protože v tom jsme si logicky všichni úplně rovní, nebo máme podmínky stejné. Odebrat ne, ale můžeme třeba s tím člověkem zavést takový hovor, kdy nakonec to udělá sám. Nám se třeba i stalo opakovaně, že jsme to zvíře nakonec adoptovali. Jeden z důvodů jsou finance. O těch jsem sice nechtěl moc mluvit, ale je to tam. Ono morče je za pár korun a jeho terapie je mnohem dražší. Takže lidé říkají, víte co, tak si ho tady nechte. Jo. Já jsem to zažíval velice často, nebo můj kolega, pan doktor Tukač, který byl známý jako velký specialista na ptáky, tak velice často se dostal do situace, že mu někdo řekl, a víte co, tak si tady to ptáka nechte. Ještě dejme tomu zaplatili ty základní náklady, které za tu terapii proběhly a dál už o to zvíře neměli zájem. Takže jsme schopni někdy snadno, někdy nesnadno naznačit tomu člověku, že by se mohl pustit do něčeho úplně jiného než do chovatelství, nebo hlavně ne tohoto druhu, který mu zřejmě není dán. To je problém. Ještě složitější je, jak upozorňovat nebo neupozorňovat na zanedbání té péče, protože tam se dostáváme na velice nebezpečnou půdu, kdy zejména dneska, když už je ta, ale ono to bylo vždycky, ale zejména dneska, když je Facebook a různé ty sítě, možnost informací, jo. Představte si, že půjdete, teď to řeknu naopak, že budete mít takový chov, nebude za moc stát, půjdete k veterináři, protože už je zle, vidím, že se mi s tím chovem něco děje, že už nezískávám finance, že už je to prodělečné,
a ten veterinář to někde nahlásí. Na nějakým státním veterinární zprávu a přijde na vás kontrola. Jo. Tak jak takovýto člověk s takovouto povahou zareaguje? Okamžitě to dodá do éteru, tam už nechoďte, tam je udavač. My jsme takový případ tady měli, tady jeden z Verimex v Brně před námi varoval, jo, že jsme strašní a já nevím, co všechno děláme zle, přitom jsme jako ty zvířata ošetřili a vrátili tomu majiteli. Jo. Toto je velký problém obecně. Ano, jednoznačně násilí ano, už jsme s několika lidmi konzultovali v této republice s lidmi, kteří o to mají zájem a kteří viděli několik prodejen, které byly tak katastrofální, že potřebovali poradit. Řekl, ano, můžete ve svém městě jít, můžete jít na magistrát, můžete na to upozornit, ale veterináři jsou bohužel často v situaci, kdy volí, jestli mají ztratit toho klienta nebo ne. A teď nemyslím z ekonomických důvodů, ale ve chvíli, kdy my to odmítneme, nebo kdy budeme nepříjemní, tak se může stát, že příště k nám ty lidi nepřijdou. A nám ani nemusí jít o ty lidi, ani o jejich peníze, ale může nám jít o ty zvířata. A ty zvířata už nebudou mít ty péči vůbec. Což se týká třeba některých nebezpečných druhů. My je neodmítáme ošetřit, protože nám jde o ta zvířata, která by jinak seděla doma v nějaké nádrži a neměla by péči. Jo, takže to je složitá otázka. Ale lze působit, my jsme velice otevření, veterináři jsou velice obor, který s chovateli velice mluví, podrobně i u psů, i koček, a i moji kolegové a moji kolegyně určitě stráví řadu hodin, kdy tomu majiteli vysvětlí naprosto všechno do detailu, tak někdy i ten člověk po delší době třeba i přijde na to, že tohle možná není moje cesta a nemáte někoho, kdo by se to ujal. A už jsme zase našli i další adopci, že třeba to zvíře se pak dostalo k jinému chovateli, který naopak ty podmínky měl. Velice, velice dobré. Máme i takový, aby to nebylo jenom pesimistické, známe i vynikající chovatele, kteří jsou neskutečně pečliví a kteří byli schopni se potom ujmout zvířete získaného z nějakého chovu. Tady se pán hlásí. Jak často jsou zákazy činnosti tady v tom oboru? Jako když se zjistí fakt jako velký chovatel, má tam velké nedostatky, dokáže tam týrání zvířat, v tom případě se to hlásí jako nebo... Otázka zní, jak často jsou zákazy, já vám jednoznačně odpovím, že nevím. Nevím. Já tu, že bych policejně a jinak orientovanou činnost už nevím. Vím opravdu, a to mě potěšilo, že výrazně klesly ty skupiny těch ilegálně vozených zvířat, kdy jako měli i celníci školení a viděli jsme, na některých jsme se podíleli, kdy skutečně papoušci v petláhvích, že jo, v autě, v boku, převážený přes hranice, tak to opravdu kleslo, jo, protože některé ty nejšílenější způsoby asi klesly dolů. Na druhé straně nedělám si iluzi, že je to všude, protože jsou některé země, nebudu je jmenovat, trošku na východ od nás, kde teda jsou teďka docela bohatí lidi a chtějí všechno, takže tam naopak všechno, co se jinde neprodá, tak do těchto velkých zemí směřuje, ale to už zase toučíme jejich veterináře, aby byli velice opatrní. Jo, protože samozřejmě vždycky se hledá poptávka, hledá se ta cílová země nebo cílová skupina, kde se to dá udat. Ale já myslím, že jsou úspěchy, ale to by byl dotaz možná spíš právě ať už na to ministerstvo, ať už naše, teda na to ministerstvo zemědělství, kam teda veterina spadá, nebo životního prostředí, nebo možná i policie, jak teda řeší takovéto případy. Tam se kolega hlásí. What's your opinion about microchipping small or young reptiles? Because the microchip sometimes can be in the size of maybe a quarter of their legs. You're right, we are absolutely against microchipping so small reptiles because this can be harmful, this can be connected with the risk of the health of them. No, takže asi bych měl přeložit možná obecně. Otázka zněla, jak se stavím k podávání mikročipů malým plazům, nemusí to být jenom plazy. Jsem proti, protože si myslím, že u těchto opravdu malinkých zvířátek to může být až nebezpečné. Ten mikročip samotný ne, zejména pokud je proveden veterinářem, tak by neměl být nebezpečný, ale u těch želv jsem jednoznačně proti, protože to nemá smysl. Je tam více rizika než po užitku. The only one reason why they do it is because they have to follow the law that there must be marking on them. But the marking can be done by photograph or the picture of the plastron. And we recommend to ministry in this country that microchipping in chelonians can be from 10 centimeters from the plastron.
No, takže od velikosti 10 cm plastronu, což je ta břišní část krunýře, jsme doporučovali pro ministerstvo, aby teda ty čipy naopak byly povinný. Ale když to domyslíme, tak 10 cm na plastronu je poměrně velká želva a u takové želvy skutečně veterinář dokonce, který není specializovaný na plazy, tak ten mikročip záplikuje velmi snadno a neublíží tomu zvířeti. Ale nevím, kdo z vás třeba viděl ty jehly nebo ty aplikátory na ty mikročipy. Ten mikročip je malý, ale ta jehla je veliká, takže něco takového zavadět té želvě malinké několika týdení je naprosto neveterinární a nehumánní, nevhodné. OK, takže poslední otázka, jestli je, ale myslím, že už ani není, takže já vám děkuji za pozornost a velice pěknou aktivní spolupráci. Děkuji.